Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a teď se zabýváme imperativem neboli rozkazovacím způsobem a konkrétně se podíváme na slovesa, která mají na konci i nebo et bez háčku. Minule jsme mluvili o slovesech, která ten háček pro osobu vy mají. Jsou to slovesa, která mají před koncovkou d, t, n, m, b, p, v, f. Tady u těch sloves můžete vidět, že obvykle je tam před tou koncovkou buď ř nebo l. To je úplně nejčastěji. Není to všechno, co je možné, ale je to něco, co se často opakuje. Tak jsou tady slovesa, která máte v učebnici Český krok za krokem 1, ale jsou tady i nějaká další, abychom měli těch příkladů více. Jsou to docela často používaná nebo užitečná slovesa, ale jak které, tak uvidíte. Jestli si píšete, tak dejte pauzu, přepište si tabulku, doplňte ji a se mnou potom jenom zkontrolujte. Tak otevřít, oni otevřou, ubereme o u, zůstanou nám 2 souhlásky, otevř a to nestačí pro český imperativ u tohoto slovesa, takže přidáme na konci i, otevři a vy otevřete. Takže například zvoníte u dveří a říkáte, zapomněl jsem si klíče, prosím, otevři. A nebo učitel říká studentům, otevřete si knihy na straně 60. Tak, další tady je sloveso umřít. To samozřejmě normálně v imperativu nepoužíváme, jenom kdybyste na někoho byli opravdu moc rozlobení, tak možná byste to udělali. Takže oni umřou a potom umři a nebo umřete. Tady kdyby člověk chtěl druhému člověku přát něco takového zlého, tak by možná použil ještě jiné slovo, třeba chcípni nebo zdechni. Tak utřít, to už dává větší smysl v imperativu, takže oni utřou, utři nebo utřete. Například utři si pusu, máš ji špinavou. Nebo prosím, až budete uklízet, utřete skříně, je na nich prach. Setřít, oni setřou, imperativ setři, a nebo setřete. Takže například já vyluxuju a ty potom setři, aby byla podlaha opravdu čistá. Setřít se tedy obvykle používá pro podlahu, teda to je takový základní význam, potom se můžete naučit ještě jiný. A zase prosím, setřete podlahu mopem. Tak poslat, oni pošlou a imperativ pošli a pošlete. Například pošli e-mail klientovi, musíme si s ním domluvit schůzku. Nebo pošlete dopis poštou, ale pošlete ho doporučeně. Tak přeposlat, oni
přepošlou. Tak to je vlastně stejné sloveso, jenom s předponou. Například přepošli mi ten e-mail, který jsi dostal. A přepošlete ten e-mail všem kolegům, prosím. Takže přeposlat, to je jako anglicky forward, jako poslat něco dál. Odeslat, oni odešlou, odešli a odešlete. To se nepoužívá tak často, více by člověk použil pošli, ale odeslat znamená jako poslat pryč. Například odešli už konečně ten e-mail, nebo odešlete ty dopisy co nejdřív. Vysvětlit, oni vysvětlí a imperativ, tam je to jenom bez čárky, vysvětli a vysvětlete. Takže vysvětlit je synonymum ke slovu objasnit. Například vůbec té matematice nerozumím. Vysvětli mi to, prosím. Vysvětli mi to, prosím. Nebo pane profesore, vysvětlete nám to ještě jednou. Buďte tak hodný. Tak nakreslit, oni nakreslí a imperativ zase bez čárky. Nakresli a vy nakreslete. Takže například říkáte dítěti, nakresli slona nebo nakresli pejska. A dítě si vezme pastelky a bude kreslit nebo malovat, taky říkáme. No a učitelka ve školce může říct, tak děti a teď nakreslete velký dům. A nakonec máme slovo nelhat, to je takové dost nepravidelné, oni nelžou, tak a zase tady máme dvě souhlásky, takže přidáme i, nelži, když jsme ubrali ou, a nelžete. Takže například nikdy mi nelži, vždycky mi říkej pravdu. A nebo prosím vás, nelžete, vím, že to všechno bylo jinak. Takže to byla slovesa, která mají v imperativu na konci buď koncovku i, anebo et bez háčku. No a v příštím videu se podíváme na nějaká nepravidelná slovesa, tedy aspoň slovesa, která mají v imperativu nepravidelnou formu, nějaké nepravidelné změny. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a budu moc ráda, když mi dáte super thanks a nebo se stanete mými patrony na Patreonu. Děkuji moc, přeju krásný den, nashledanou.